Takže čau, začínám dnešní videovlog, právě jdu do auta, je 5 hodin ráno a my už začínáme točit videoklip přímo pro vás. Jo, takže fanoušci, budeme pomalu, ale jistě vyjíždět. Vyjíždím z Třince do Nového Města nad Váhom, je to nějakých 150 km, vlastně 100 km, ale pak ještě jedeme do Katarínky, takže je to nějakých 150 km, kde budeme točit, tam se setkám s Josefem a ještě s jedním požehnaným týpkem Jakubem. Ho taky uvidíš ve videoklipu, takže máte se na co těšit. Točíme pro vás videoklip na skladbu Intro, plus něco málo ze skladby Jdou tam bude, takže máš se určitě na co těšit. Děkujeme, že nás podporuješ. Tak nějak budu točit vlogy během cesty, během celého dne. Budu ti vykládat různé hlouposti, co mě napadnou. Je to čistá improvizace a trošičku víte, co to představuje to natáčení videoklipu, takže je to od nás pro vás. Děkujeme, že nás sledujete. MC Dárce. A chci ti jenom říct, že tohle album prostě chci věnovat vám všem, proto bude zdarma na internetu, chci ho věnovat vám všem a pevně věřím, že vám to možná nějak pomůže, vás to nějak nakopne, nebo vás to bude motivovat. Ať už jakkoliv, tak věřím, že tohle album může být pro tebe přínosem. Tak jo, tak díky moc a zatím čau. OK, takže kávička po ránu musí být, bez toho asi se neobejdu. Miluju strašně moc kávu, miluju dobrou kvalitní kávu, ne žádnou spálenou kávu. Takže pokud máš taky rád kávu, můžeš dát palec nahoru pod videem nebo mi napsat do komentářů, jaký druh kávy máš vlastně nejradši. Jo, chystám se na cestu, natankoval jsem plnou nádrž, vychází pomalu, ale jistě slunce, což je velká nádhera. A brzy se přihlásím zase. Ahoj! Jinak taková technická zpráva je ta, že měl tady se mnou být i Šimi, můj dvorní producent, který se objeví na desce Pro Tebe. Bohužel není se mnou, protože se staly různé okolnosti a Šimi nějak si musel jít na operaci do nemocnice a není to nic vážného údajně. Ale bohužel doktor mu říkal, že má zůstat v klidu ještě nějakou dobu a že nemá nikde cestovat, nemá nikde moc chodit. Takže to mě velmi mrzí, protože jsem se na to těšil, že tady se mnou bude Šimi, že bude sranda. Každopádně nevadí. Tímto tě zdravím, Šimi, ahoj. Přeju ti, ať se brzo uzdravíš, brácho, a díky za každý beat, který je na desce. Ahoj. Vlastně jde o to, že vůbec nepotřebuji dálniční známku, oni mi nějak elektronicky nastavili podle techničáku dálniční známku, takže asi pán policajt si má nějakou najde na svojom laptope, jestli mám nebo nemám dálniční známku, což je na jednu stranu super, protože nemusím hýzdit nějak okno, na druhou stranu doba je prostě taková, všechno jde do elektroniky, do chytrých zařízení do smartphonů a tak podobně, takže za chvíli určitě bude točit i ty vlogy úplně každý. Takže musíme jít s dobou. Já už jsem na Slovensku, mám trošku zpoždění, plus minus hodinu. Jožko, prepáč, ale spěchám, takže čau. Brácho a segro, cítím se jako v Tajsku. Dělám si legraci, ale Slovensko je nádherná krajina. Mám to tu strašně moc rád. Krásné hory, krásná příroda. O Tatrách ani nemluvně. Nádhera. Nádherné a krásné Slovensko. Brácho a segro. Haleluja. Ježíš Kristus žije. Ano, je to tak. Zemřel za tebe, ale teďka žije a živ už bude na věky. Jo, jo, jo. Čest, bracho. Čest. Čau, Jožo, Menfo. Tak to jsou bratia Slováci. Budeme mluvit česky a ty budeš říkat rohovo zprávat. Takže dorazili jsme na místo, vypadá to tu moc krásně. Foťák neostří, jako vždy. Vypadá to tu moc krásně, wow. Uvidíme, co z toho vznikne, nevznikne. Nádhera. Už točíme. Takže jak říkám, jsme na místě. Jmenuje se to tu Haluzice. Já jsem si neostrial lofinu ještě, nebyl jsem v Katarínce. Menfo si neostrial lofinu, nevadí. Já jsem si ostříhal lajofinu, když jsem si ji chtěl nechat, tak... A máš trošku kuty nějak. Já jsem se neoholil. Tady budeme něco točit. Víš co, půjdeme. Slovensko je nádherné, chlapci. Slováci ještě krajší. Okuliare som si nedal náhodou? Áno, okuliare mám. A ešte niečo nemáš? OK. Ďalší vlog? Takže vlog, hlásím se znovu z vlogu, natočili jsme první záběry do klipu u krásné zříceniny starého kostela a doufám, že se vám to bude líbit. Byli jsme tady nějaký plus minus 2 hodiny. Teďka se přesouváme na jiné místo, které se jmenuje Katarínka. Tak něco podobného, tam budeme točit další záběry a další věci, takže asi tak, no, mezi tím si zajdeme někde na oběd se najíst, protože máme hlad, jsme hladný a smedný, což znamená žíznivý. A to jsme my. Náš se neopýtaš nič? To jsme my, parta hits, jinak ti chci představit borce, který stojí za zvukem celého alba Pro tebe. Joška, a.k.a. Menfa, a.k.a. podnikatel, a.k.a. manažer, a.k.a. totální rybár a farmár. Rybár a farmár. Ne, no. to je Menfo, brácha, kterému vděčím za celkový zvuk. Fakt díky bohu, že mi ho postavil do cesty lidi. Jsem strašně moc rád, že se stalo úplně zázrakem to, já jak jsme se potkali. Já za 100 000 urobím všetko, v pohodě. V pohodě. Českých korun. Takže posílejte dary. A tohle je, čekaj, je zaostřený. Tohle je brácha Kubo a.k.a. Bradatý, a.k.a. Farmar roku, a.k.a. kuchár vietnamských pokrmů. To je Kubo, dobrý brácha, takže tě zdravím. Takže jsme stále na cestě do, jak se jmenuje? Katarínka. Do Katarínky, jedeme už nějakých 30 minut. a za chvíli tam asi budeme, těšíme se na to, máme celkem hlad, jako správní chlapi, ale to nás nezastaví v práci, takže pokračujeme dál v cestě. Ahoj. Do Katarínky, teďka půjdeme kilometr pěšky, by foot. Já tu jsem taky. Takže teďka půjdeme... Já mám flajkem. Teďka půjdeme do Katarínky. Já vám vyberím. Menfo je nervový. Jde se zručit. A jak říkám, půjdeme kilometry, je to prý tam pěknější ještě než v... Haluzicích. V Haluzicích. Takže uvidíme, jaké to bude. Každopádně trošičku začíná pršet, ale my věříme Bohu, že přestane, že vysvítne slunce, padne duha na oblaka. Bude to úplně dělo, bomba. Takže přihlásíme se už na místě. Ahoj. Takže dorazili jsme na místo, tady někde budeme točit. Já jsem nezobral. Co jsi zase zabudol? Máte nějakých 50 centů, chlapci? Já mám, přesně 50. Ne. Kaj to mám? Točíš vlog? Točím vlog. Už točíš? Už točím. 2-1. Použijeme 5 centovku. Ty vole, ty zas na seba len. Tady budem točit tenhle videoklip, budem pokračovat, vypadá to tu hezky. Připomíná mi to Dolní Kounice, kde jsem byl na Jižní Moravě na koncertu, bylo to tam úžasné. Tímto zdravím lidi do Dolních Kounic, myslím, že se tak to jmenovalo. Bylo to tam perfektní, bylo to super, mělo to svou atmosféru, měl jsem koncert mezi takovou v prostoru takovýhle zříceniny a bylo to vážně super, takže něco podobného tady budeme točit, nejsou tu žádní lidi, což je super, což jsme ani moc nečekali, protože to tady bývá většinou navštěvované, ale jsme za to velmi rádi. Loučím se s váma, jdeme točit. Není to moc vidět. Podíváme se, co tam... Fotka, jak Tomáš točí vlog. Aha, není moc vidět, nevadí, vůbec nevadí. Nám to nevadí. To bude mít plynulejší záběr. Tak co děláme teda? Tu ne. Ještě toto asi ne ještě. Dáme se na Japonců. Jdeme. Bracho, prozraď mi tajemství tvé brady. Jaký šampon používáš? Jaký šampon? Jeden šorvec. Jeden brades. Kupko kukuricurs. No, pěkné to tu je, pěkné. Takže loučíme se s Katarínkou, bylo to tady super, natočili jsme pár dobrých záběrů. Teď už se přesouváme k autu, máme to nějaký plus minus kilometr pěší. Kilometr a půl pěší cestou. Ofinu máš moju zaznamenanou? Ofinu od Joška mám. Počkej, či ty chceš, aby ty vlogy byly také vážné? Ne. Já, dobré. Tak začneme už. Řekni nějaký vtip, Joško. Fakt? Keď si išel do... Ne. Dobre, tak... Ale to sú také tie kameňáky. Také fakt jednoduché, že... Stretnú sa dva kamenky a hrajú sa na šuter. Pre Slovákov... Tak to bolo ze soudku, bavíme sa sám. Jo. A mám niečo lepšie. To je Jakubov vtip s tou blondínkou a s tou čili papričkou. Povedz sa ty, s tou antenou. Blondinka, čili paprička, antena. Dobre, ja to poviem, to boli indície. Prečo si dáva, ak to bolo, tak to bolo, nie? Prečo si dáva blondinka čili papričku na antenu? Prečo? Viete? Nevidíme. Povedz? Aby mala ostrejší signál. Aha, takové vtipy, hoši, co jste ve školce na nastěnce přečetli. To je jak s kaktusem, věří ty dva balony a tak, ale to tam nedávají, lebo to si potom pomyslí, že... Jsme retardovaní. No, že mentálna úroveň moja nie je moc dobrá. Zvuk je dobrý, je hlavní. To je balony? Ja to... Áno. Čo hovoríš? Tak to sme akože sa vyšvihli teraz v očiach celého sveta, sociálnych sietí, CZ a SK. Ale já ty nejlepší vtípěš dneska povím. No, protože... No daj. Letí a dvě muchy, jedna okolo druhé a druhá okolo pol třetí. Tyjo, tady je kolejnice uprostřed lesa. Jede vlak. Jdeme přetahovat věci. Kubo. Jídlo ještě nemáme, takže... Kubo, ty jsi jaký křesťan? Kofolička na Slovensku. Jožo. A já. Jsi vždycky za sebou brávám svoju? Třeba vidličku, ale je to nožík. Prečo? Pretože... Si sériový vrah. Nie, pretože je to veľmi dobré na doťahovanie skrutky na rýchlo upínacie hlave. Oh yeah. Vško má smažáčísko. Kuba tež. Ne. Ja chleba už neviem. To dáš mi to? Dobre chlapci, ja tam benem, keď ma dohrí, že nejaký pes neposúpam. OK, takže teď jdeme do takových řícení, do squatu a budeme točit poslední záběry. Nabádal nás Jožko, my jsme tam nechtěli jít, takže... Jo. Se točí. Jinak co mají Menfo, ale můžu mít Jožko. No je tak... Přetoč to, vystřihni to. OK. Tady máš mikrofon, nahraj tu slovku. Takže teraz čo robíš? Pozri se, jaký jsi pěkný. Pozri moje pěkný, jaký jsi pěkný. Teraz Kupko. Svatební fotograf. OK, takže milí fanoušci, já už teďka se vracím domů do Třince ze Slovenska, natočili jsme celý videoklip, je nějakých 6 hodin a za chvíli budu doma za nějaké 2 hodiny. Já děkuji, že jste byli s námi po celý den při točení našeho vlogu, doufám, že vás to baví, když se na to díváte, děláme to pro vás, máte nějaký kontakt s námi a v albu. Jako i videoklip vyjdou 1.5. čili 1. května, tak buď u toho, bude to na internetu, na YouTube, Bandcampu a všude možně, každopádně to bude na webovkách a Facebooku. Takže já ti děkuji a loučím se ze Slovenska, z Nového Města nad Váhou. Ahoj, Dárce.